Tak ahoj lidi, doufám, že se to musím zkoumat. No. Takže. Ahoj lidi, tak minule jsme tady mluvili o střeše, do té se dneska pustíme. A nejdřív si musíme sehnat pec. Takže bude to z tohohle kamení, tak nevím, proč jsem sem les. Dneska už je to pár dní, co jsem natáčel minulý díl. Týden to je a doufám, že se vám líbil. Jestli jo, tak víte, co máte dělat. Doufám. Takže šoupnu sem pec. Dělám ještě jsem chtěl říct, že nevím. Dělal jsem, tady jsem vlastně nedělal nic, no. Jsem byl na chatě a na ty jsem neměl počítač, takže jsem byl úplně v té a protože dobrý. Škat. Děkuju. Dobrý. Jsem se teďka drknul. Takže měli bychom tu střechu udělat už teď. A pak bychom měli sehnat nějakou tu měli jsme sehnat písek a hlavně písek, protože pak potřebujeme udělat sklo do domu, pak začneme dělat nějaký věci a to dneska mi to vůbec nemluví. Jo, chtěl jsem říct, aby mám hroznou postavu, takže mi pište do komentářů, mi napište nějaký skiny. Ho zkusím změnit. Budu rád, když je napíšete, protože pak budu mít nějaký hezký, hlavně, že ne žádný sprostý a tak. A já jsem se teďka hrozně díval na videa, na jiný, třeba jak staví Superdům a tak, Erebor. To mi přišlo jako kravina, protože všechno kopíroval z netu. Tak. Dobrý. No, tak. Tady jsem si to posral. Protože to nevědí, se omlouvám už, je to sprostý. Ale něco prostě za to stojí. Ne, druhou stranu. Tak. Co dělá? Tak, takhle jsem to chtěl. Tak a my jdeme hledat písek. Pak budeme dolovat uhlí. A už ho vidím. Dobrý.
A takže budeme dolovat, zkoušet něco. To je písku. Wow. Hlavně potřebuji jídlo. Za chvilku uhynu. Takže lopatu a rychle na to. Rychle. Nevím, kolik toho budu potřebovat tak. Abych jsem toho měl na dlouho. Fuj, to je fofr. No, šup. Tak, to by mohlo stačit a rychle pro jídlo. Ne, prostě ne. Nechce se mu. Ne. Ne. Pojedeme asi na lov. Brzo. Mám tady jídlo? Co? Já tady nemám jídlo? To prčic. Jsem pěkně v háji. Takže. Sem vložím. To si mi rychle pro nějaký jídlo. Tady teďka uhynou ty šmejdi. Tady je písek tak blízko. To si dělají srdačka. Já si sem udělám pískoviště. Já si budu odkládat písek. Tak. Akorát. Dobrý kostní moučka. Z toho bude šípy. Tady je taky písku jak na straně. Creeper, ten se nám bude hodit. Ale já potřebuju nějaký tučný masíčko. Ne ovečky. Tady někdo musel chcípnout zombík, kurně. Musí tady někdo být. Někde musí být. Kurně, já chcípnu. No. Aspoň budu vědět, kde chcípnu. To je fajné. Než bude na noc, tak já chcípnu tímhle pádem. Ty kráso. Tamhle je uhlí. Jak se dostat dolů. Železo. Ty vole. Třeba kompáč. Ne. Tamhle. Tak. Nic. Tak na to zkusím. No, to mě poser. Já musím najít to jídlo. Až příště, já se pro něj vrátím. Tady musím... Až pak budem teda dolovat tady to. Já si musím najít to jídlo.
Poblíž žádná kráva. To je špatný. Tak já si chcípnu. Nic. Ach jo. Někdy bych jsem zabil. A to z něj nevypadne moc hezkýho věcí. Zkusím, jestli se cukrová třtina dá jíst. Nedá. V téhle podobě ne. Co v téhle? Taky ne. Jsme teda dost daleko od bydliště. Stejno chcípnu. Ne! Samá ovce. Zkusím zabít nějakého zombika, ale tamhle v jeskyni. Taková ideální. To už bych se nevyhrabal. Jsem meč? No. Nic. Ale jedna pozitivní věc, je tady uhlí. Tak než umřu, tak si nazbírám nějaký to uhlí. No, to jsem si moc nepomohl. Ne, já už umřu. Ne, doufám, že to někdo nepřejete, že umřu. By jsem nebyl moc rád. Za chvilku vyhladovím. Já musím jít aspoň na nějaký veřejný místo. Už jste někdo viděl tu G.I. Joe odveta? Ne? Je to super. Já se potřebuju najíst. A teď už asi nic nenajdu. Aspoň si jdu co nejblíž k domu, než umřu. Jsem si to řekl, že tam mám jídlo, ale velký prd. Tak to ještě než umřu. Ještě něco stihnu. Třeba pozabít něco. Jo. Zemři.
Zhebení za Spartu. No, černá vlna. A jak už umírám. Dobrou noc. Vám přejí Bob a Bobek. Ty vole, to je tak dementní, kurva, musel teďka umřít. Spojím se, že jsem šel takhle blízko, bude to mít hned. Dělej, vím, že se dokážeš pospíšit. Očko, nic. Mám 19 uhlí, to je v cajku. A stihnu dát. Zemřu za Spartu. Ty vole, to je pomalý. Dělej. Samozřejmě, že oživit. Ty vole. Děkuju. Ty věci vždycky uskočej, ty vole. Vždycky takhle daleko. Ale sklo se mi už dělá. Tohle se... Já být velice zmaten. Tak. Ale už dost. A tak se jdu vyspat, ne. Může spát jen v noci, ještě v noc není, ještě noc není, ještě noc není. 10. 11. Na jedno uhlí. 12. Jo, 12. No 15, já už nevím. Tak už je noc. Nikola konc vyhladověl. No, bezle. A ty to co si to ještě našel tak sem. Nikola Kuncík Kunc. A do ty jeskyně. Protože já fakt mám hlad jako pí. Já jsem debil, já jsem si mohl počkat do noci. No, tak to... Jsem mohl čekat, než se mi naspavnují nějaký zrůdy a já bych je uškvařil na sluníčku. A uhlí. Jo. Třeba. Bojím. Ne, ale já se opravdu bojím. Jsou hrozný zvuky, já si je nesnáším. Do toho uhlí tady je. No dobře. Tak. Aha, to je tahle díra.
se potřebuji nahnat nějaký žrádla. Mášivoj. Majnuj. Ani. Au. Potaj. Agent. Železo. Hostý. Aha. Já se zabývám spíš těžením, než sehnáváním obživy. To si děláš prdel. Na další uhly už seru. Zebni. Ale měl bych vypadnout, já fakt nemám. Já potřebuji krávu. Tady žádná není, ale... To prdele.
prase, cokoliv. Potřebuji se jen trošku nadlábnout. Tohle bude to nejtěžší, co tady budu dělat. Hledat obživu. Jsem trošku do lesa asi. Protože ovce taky nemůžu dát maso, kurně. Budu jen rovně. Jsem si změnil grafiku, aby jsem viděl skrz ty listy. Teda skrz některý. A prase. Jo. Maso. Nazdar. Tak a jsou všechny pryč. Ach jo. Už mám po mase. Tak životy nabývají. Co to? Ne! Ty vlastně mě někdo dělá prdel. Nejdu zpátky. Jinak bych se ztratil. Já potřebuju maminku. Dělej. Hrozný. Jestli se někteří říkáte, co to je za debila, tak jsem to já. Nemůžu najít normálně maso. To je úplně demence prvotřídní. Jo, to je ono, to potřebuji. Tak mám 2. Tady musí být někde prasečí trhy. Tady byly jen 3. A vidím prase. Si ho uškvařím. To prasy. Mám 4, no to není moc. Na furt je to lepší než nic. Ale vím, že tady maso se sehnat dá. Tak sklo mám určitě hotový. Si udělám. Ty vole, já tu přečkám, protože nechám naspawnovat. Jo. Dám masičko. Svítím si. Teď jak se to dělá? Aha. Kolik jich mám? 16 kruty. Ty vole, hezky.
Kytičky půjdou sem a rostliny. A tento nonc, takový ty potřeby. Tohle použiju. Ta byla rychlý. Jo. Pečená kotleta. To potřebuji. Takže. Dodám si uhlí. A udělám si železnou rudu, se nejvíc asi vypéct, já nevím to. Jsem zkoušel. Čekat. Se musím na něco kouknout. Tady. A mám tady takový... Bych tam měl něco dělat z hlavy, tak tam mám takový crafting recepty. Je to pěkná věc. Ale je šikovná. Dělej... Tak. Hledám na signál. Tady někde, ještě. Proč to tak trvá, než to načtne? Železo, já vím. Kde to je? Taky ne. Jo, tady někde by to mohlo být. Vy to asi nevidíte, ale mně je to jedno. Barvy. Tak, tady to prostě není. Prčic. Z toho se asi nic vyrobit nedá. Takže základní recepty bloku. Jo. Tady někde a tady to nebylo. No? No? Ne! Tady jsem. Myslím tě, jo. Jo? No, takže. Na železnou rudu nic není. No. Tady dostanu.
Pardon, to byla babička. Proč nemůžu trefit? To je fail. A do prdele. Jeden. Vypadni. Jeden zebnul. Druhý. Ajajajaj. To je adrenalin. Tak. Tak už poblíž oblody nejsou. A má další žrádlo. Tak. Ty nemůžu odpočívat, poblíž jsou oblody, to je nějaký nový nápis. Mob. Ahoj. To je debil. No. Co toto? Takže, tady někde chcípnul zombík. Takže jdeme hledat. Tamhle. Chcípá. Děkuju. Tady chcípnul. 5. No, to už je něco jinýho, to nabývá jinak, ne? Takže, co teďka budeme dělat? Takže vydržte, za chvilku jsem spát. Tak, jsme zpět. Dobrý. Takže, musel jsem zatím zběhnout do krámu, spěchal jsem jak o život. Takže, jdem do té díry. Já nevím, co s tím železem, protože to železo nejde. Musím ho zkusit vypíst. A to asi nepomůže. Se vypíká jen cihly. Kde to bylo? Tady, epic. Prostě epic bíra. Tak, a je to. Najít jsem si mu něco jako schody. No, to ne. Počkej, já se kouknu, kde jsem. Ještě kousek. Skvělý, tady toho je docela hodně. Dobrý. No, ale to s tím... Já si toho ještě natěžím, jo. Až budu mít badnění, tak...
by se mohl, budeme chodit do jeskyní a bojovat. Jsme na dobré cestě. Já zmizím, co to jde, hej. Tady toho moc dělat nemusím. Tady toho už je skoro. Uzavírám cache. No takže. Zastavil trošku. No dobrý. Takže. Kdysi jsem byl s kámošem a ten mi furt něco říkal. A pak jsme se zkamarádili. A ještě nejdřív z něch byl takový postrach. Teď je z nějakovej svalouš. No ale zmiňovat ho nebudu, to tajný kamarád, ale je to dobrý kámoš. A dělá beatbox, jestli to někdo znáte. No. Ale on se to dá vypálit. No super, no bezva, to je dobrý. Pardon, jsem si drknul do mikrofonu. Spíš pusou. Dobrý. Ok, tak se nám to tady bude pěkně vypíkat. Pak si uděláme železný brnění. Bude epic. Jasný. Ne? Takhle ze spoda stejnak někoho zabíjet nemůžu. Si mu mířit vždycky na hlavu, to je prostě zákonem Minecraft. Tak, sklo. No to je dobře, už to mám. Yes. Oh yeah. Já nemám hej. Dobrý. Tak. Máme 4. A kolik nám to udělá? 5 na 1. A nevím, kolik nám to udělá ignotů na... No, kolik tam máme? 20, jo. To bude supíruji. Bavňáme si železný. Doufám, že železný brnění. Tak už vím, jak by jsem to měl dělat. Dobře, už tam... Tak budu chodit jinam. Na želízo. A... Co jsem to... Jo, tady. Sem. Tohle doplním. Tak. Asi jdem sbírat vlnu. To bude Gold Epic. Nazbíráme vlnu, postavíme si silnici. A tam budeme něco pomalinku stavět. Jedna. Bílá. Jsou pak bílý a černý. Tady jsou všude bílý a černý, to je v tajku. Vlčkové, ty radši nebudu nasírat, jinak to je zheben. To vždycky trvá, než to z nich vyprchá. Takže, dobrý. Zevně. Vajíčka. Musí být slepička. He.
Super. To je good. To je stejně nic vypadlo. Co já tady. Ale já už musím jít, jinak mě zase zabijou monstra. Já slepička. Já to musím vysrátit a vyspat se. Takhle je budeme sbírat, ať nevyhynou. Takže, tohle, tady ten díl je podle mě jako nudnější. Že? Takže to bude si ještě trošku delší. A já si musím udělat... Do prdele, už po mě střílejí, jaj. To je fail. Takže jdem si vyrobit. Pár těch. Raz, dva, tři, čtyři aspoň. No, máme jich dost. F-cajk. Si uděláme ještě. Čtyřicet. Mohli tam vrátím. Těch je dost. Pokorát nezastavíš. Dobré. Co bychom se ještě vypálili? A druhou. Ne, ona se nepodařila. Aspoň jednu, to budeme dělat další. Hovňocuc. No, takže teď si uděláme takže máme kalhoty, helmu, ne, jak se to dělá? Zase, takže brnění, recepty brnění. Tady mi to stačí. Jo, dobrý. Dobrý, už vím. Takhle. A poslední jsou ponožky. A ty asi nevyjdou. Ty nevyšly. To jsou kurvy. Zase skla. To je škoda. Takže pik. Ještě pak to bude epic. To je, počkat, raz, dva a půl. Raz, dva a půl, tak to bude. A za čas získám možná diamantový. To je dobře. Tak teď si tady rozsvítím. Takže
semena. Sémě, ano. To se můžu dát, takhle to se uděláme. Ještě další, uděláme 7 staků ještě. No. Já se musím vychrapat. Co tam je za idiota? Tady nic není, tyhle, co kecaj. No. Slepička vyroste. Jo, já už vím, co udělat. Jak se zabavit. Já jsem mi dal, jo, se. Uděláme si kostní moučku. 3, 6. Máme 6 mouček. Zkusíme, aby nám vyrostla slepice. Rosť. To je kráva. To je tort. Ačka, takže kolik máme? Máme 3. Ale jo, to by mohlo být. Takže kolik máme tyček? Žádnou. Ne, dobré. A teď jak? Já se kouknu. Tady. 3krát všechno, jo. Oká, to je fajn. Takže takhle. Tak, a máme prak. Můžeme kálit. Oh. Jo, a ty krása, to mě bolel krk. To je taky zbraň. Takže, ještě se kouknu, jak se dělá. Jak se tvoří knížka. Pak se udělá knihovna. Pak se udělá ten. Ne? Jo, tady knížka. Jo, no. To je piča. Aspoň se kouknu, jak se dělá ten oltář. Tady. Obsidia, knížka. Aha, no. To jsi mi pomohl, pane vedoucí. Tak co, už můžu? Tyhle, já začnu střílet. No. Schnilé žrádla. Blé. Nemůžu vyjít ven. Kurňa. To je tak debilně. Jak dlouho natáčíme? A nevím. Se kouknu na hodiny. Ne. Nevím. Nemám poblíž hodiny. Ne.
připraven na akci. Co? Kuřátko mi uteklo? To je kráva. Jsem měl zvezvané procpou. Lopatou na ně. Děkuju. Kde jsi, kuře? Bílá. Zase tamhle to slavný osycený místo. Mi se tam rozsévá jak títa. Na silnicích potřebujeme hodně. Pojď sem. I černý potřebujeme hodně. Bílý to jsou čáry. Že přírodní. Ty krávo. No budíš. Už to jinak vypadá. Co už cipla? Nic mi dá dál. Kecám. Ten beran se ani ozve. A ten! Hodně bělé. Co už jsi o mě slyšela? Jsem kat ovci. Já bych já nechci on zabíjet, ale nůžky jsou těžké na výrobu. Bych jen ofiknul, víš. A černá, beran. Abych je totiž moc nerad zabijem. Protože sice se spavnou znova, ale vajíčko. Epic. Ty vole zombie. Tak si pojďte. Hovna. To je hovna, to jsou pičusové. Čuku. Ale slepce. Tady jich je. Chudáčok. Dělej, pojď sem. Trvá, než se nabídnou.
už mi dochází masíčka. Mám další vejce, další žrádlo. Vypěstuju si další slepici. Černá, bílá. Fajn. Přepadení. Té bílé mám opravdu hodně. Myslím. To je čurák, ty vole. Ne. Se budou spavnovat, i když je den. To je peklo, ty vole. Ne, nestihl ani zabít ovečku. Tak pojďte. Jsem ovcobíjec. Oh yeah. Oh yeah. Lidí má, myslím, že dost. Už asi stak. Ale budu potřebovat víc než stak. Tohle se zabiju a jdu spát. Jdu spát. Dobrou noc. Goodbye. Good morning. I have a note. Někdy by to chtělo se ten dům hezky zlepšit. Třeba pressure plate. Udělám. To je pěkný. Mramorový pressure plate. To by mohl být hezky. No, tlačítko. No, mě nepršíš, mejdi. Takže si uložíme vlákno. Takových. To takových těch, no. Jsem zabil takových těch, no. Já prostě sákni se do mě jako jdeš a já se sáknu do tebe, kvůli štěstí najdeš, dáš jako hurikán. No. Poblíž jsou obludy. No a furt tam mám 2. To vždycky zastaví. Nemůžu vyspát a už to prostě nemůže být hotový, to nechápu. Mám 2 vejce. To je good. Zaplať, šmejde. Jo, udělám oveš. Joj, dobře, já. Aby mě nepozabíjeli zombie, tak si pěstuju. Dobrý. Ne.
Já už se to nepamatuju. Ne. Tak, ještě se jednou musím kouknout do těch receptů. To já si nepamatuju. Lot. Hej, jo, tyčky, jasný. Dobrý. Ok. Bylo 6. Hej, budu potřebovat víc. Čtyři. Tak, teď si udělat ten branku. To je taky tam. Se dělá, jo. Tak. Tak. A házím vajíčata. Schválně, kolik se mi jich povede. Ne, ani jedna, to je kráva. A tady budu mít určitě slepičky. Puťu. Na, puťa, na, puťa. To seš ty. Tě nechám, až se zvětšíš. Tebe je škoda, pecku. Třeba vajíčka. Nový vajíčka. By tam musela tady někde hodit vajíčka. To netrvá moc dlouho. No. Už to je hodně dlouho, já to budu stahovat celou noc. Na YouTube. Nemyslete si, že dělám reklamu pro YouTube. No prostě já to nemůžu, že to bude se stahovat za dlouho. A až budu mít u tohohle videa 100 odběratelů, nebo 100 lajků, jedno z toho, tak udělám další video, protože nemám, pak si naplánuju nějakou řeč, budu to mít nějaký už udělaný jako naplánovaný. Já nevím, jak dlouho už natáčíme, po hodinu? 2? Hodinu a půl. No, tenhle díl byl hodně dlouhý, ale snad jste si ho užili. Tak, podle hodně věcí jsme vylepšili. Bedna se nám plní, to je dobře. A to je asi pro dnešek všechno. Mějte se, dávejte lajky, občas dislajky, jestli chcete, doufám, že ne. Odbírejte, jak jsem říkal, 100 odběratelů nebo 100 lajků, další díl. Jo, děkuju, tak čau. Doufám. No, ještě jsem chtěl říct, že v příštím díle vám ukážu moji sochu moji sochu ve 3D. Nějakou hezkou, jestli se mi povede, ale občas se nevedou. Tak jo, tak ahoj, mějte se, buřcajk.